Kozlovický soubor Valášek letos slaví 30 let od založení. 20. října se zaplnil sál obecního úřadu, kde se slavilo jak jinak než tancem a písní. Ukradlí šaty zlodějí, zlodějí, zlodějí. Celý koncert jsme koncipovali tak, aby to byl koncert nejen o dětech, ale hlavně pro děti. Všechno ukončí předání dortu dětem a budeme mít i dětské šampaňské, takže celý koncert je dělán jako narozeninová oslava. V roce 1975 byl manželi Krpcovými založen soubor lidových písní a tanců Valašský vojvoda. Založili jsme Valašského vojvodu, protože nás bavil tanec. Ve snaze vychovat si vlastní tanečníky založili manželé Krpcovi v roce 1982 také dětský soubor Valášek. Začínali jsme s tím, že jsme neměli ani korunu. Dělali jsme zabavy, šili jsme kroje doma. No, zkrátka všechno pro Valašek. Rodiče pomáhali a i brigády v lese a z toho jsme kupovali dětem všechno potřebné. Děti neplatili nic, soustředění jsme s jim dělali. Celý koncept fungování Valášku spěje k tomu, aby se jim folklor zalíbil natolik, aby zůstali a působili v souboru nejlépe do svých 15 let a plynule mohli přestoupit do dospělého souboru Valašský vojvoda. Tak vždycky se v Kozlovicích říkalo, že Valášek je taková líheň Valašského vojvody, na což jsme náležitě pyšní. V sobotním koncertu se představili všechny složky Valášku. Přípravka, malá muzička, velký Valášek a cymbalová muzika. Jako host dorazil rožnovský soubor Malý Radhošť. Folklor má v Kozlovicích hluboké kořeny a zájem o tradiční tance, písně a kulturu stále narůstá. Dnes ve Valášku působí zhruba 70 dětí, máme dvě oddělení. Máme další členy, kteří by chtěli chodit, ale bohužel kapacitně nestíháme pokryt žádosti, takže bohužel po zhruba 5 letech jsme se museli uchylit k tomu, že děláme i konkurzy, aby děti mohly do Valášku vůbec chodit. Valášek vystupuje na kulturních akcích nejen v Kozlovicích, ale pravidelně reprezentuje obec také na sochových národopisných slavnostech. Nejbližší akce, na které se dětský folklorní Valášek představí, bude Mezinárodní folklorní festival Souznění tady v Kozlovicích. Je to třetí sobotu v prosinci. Úspěchy Valášek zaznamenává také v kategorii jednotlivců. V letošním roce obhájila Sára Kokešová loňskou stříbrnou medaili v soutěži zpěváček. Pro Českou regionální televizi Eva Ilková. Vyhodí, vyhodí.